Zdravím a vítám vás u dnešního videa. Nejprve bych rád poděkoval těmto patronům na startovači, jejichž příspěvky činí můj tvůrčí proces mnohem snazším a příjemnějším. Pokud byste také chtěli nějak podpořit tuto tvorbu, mrkněte do popisku videa, kde najdete všechny potřebné odkazy. Mimo jiné bych také rád upozornil na fakt, že v úterky a čtvrtky, pokud se podaří, se zde na YouTube budeme scházet u livestreamů pěkně od 7 hodiny večerní. Takže pokud se chcete na něco zeptat nebo prostě dorazit na pokec, neváhejte se zastavit. Pokud se vám tento přenos bude líbit, zanechte like, odběr a třeba dejte vědět kamarádům, kteří ještě Warhammer neznají. Tak, to je vše a jdeme na dnešní téma. Způsob, jakým fyzicky devastují prostor kolem sebe, je už tak dost špatný, ale strach, který zvuzují ve svých protivnících, je zcela devastující. Maršál Blackwood, 755, M41. Nepřátel lidstva je zcela nepočítaně a tito jedinci, ať už se jedná o nějaké ohavné xenoformy z temných hlubin vesmíru, zrádce z řad našeho druhu, či predátory zrozené v chaotickém oceánu duší, dorážejí na císařovi državy dnes a denně. V některých případech se jedná o relativně dezorganizované skupiny oškubaných odpadlíků, jindy se však síly Astra Militarum, legendární imperiální gardy, musí potýkat s velmi dobře vybavenými, odhodlanými a především organizovanými skupinami bojovníků, připravenými zemřít za svou věc. A přesně toto je případ takzvaného spolku krve, či chcete-li paktu krve, odporných vyznavačů boha války a krveprolití Korna. S tímto útvarem se lidské síly utkaly poprvé v průběhu křížové výpravy do regionu Sabatiných světů a s největší pravděpodobností se s ním v různých formách setkávají dodnes. Počátek této armády, neboť pakt by se v skutku za armádu označit dal, se nejspíše datuje do doby před 3000 lety, plus minus nějaké drobné. Jak víme, čas je relativní. Vraťme se tedy do doby před 3 milénii na planetu Gura, občas nazývanou Gaura, kde si na okraji oblasti Sabatiných světů na galaktickém západě. V těch dobách se jednalo o feudální svět, jehož technologická úroveň odpovídala Terře v dobách takzvaného středověku, přibližně, jež se odehrával v průběhu M2. Populaci celé planety však vládl jeden mocný vojevůdce a válečník nazývaný Gaur, občas psaný G-H-O-U-R, tedy Gur, který si obklopoval elitní kastou kněží. Tito jedinci se pečlivě starali o to, aby uctívání toho nejmocnějšího a jediného správného boha, pána masakru Korna, probíhalo správně a hlavně často. Neboť Korn přílišné prodlevy mezi proléváním jeho oblíbené šarlatové tekutiny příliš neschvaluje. Z těchto prostých duchovních se však v průběhu let stali nejprve Gaurovi bodyguardi, jejichž počty následně rostly, až dokud se původní kněží nezměnili v regulérní vojsko. Postupem času také rostl i vliv místního Gaura a jak se mu dařilo dobývat okolní světy, neboť i technologická úroveň jeho světa se zvyšovala, být členem této krvavé armády se stalo poměrně prestižní záležitostí. Podle nám dostupných informací se zdá, že každý z nově rekrutovaných členů paktu krve se osobně setká s tehdy aktivním Gaurem a v jeho přítomnosti je oficiálně jmenován členem vojska, což je potvrzeno rituálem, kdy si nováček rozřízne ruku o některý z bodců na Gaurově zbroji. Těch je na výběr spousta na různých částech pancíře. Jak jsem již zmínil, poprvé se imperiální síly utkaly s paktem krve nedlouho po bitvě o Balhaut, kde se starému vojevůdci Sladeovi podařilo v souboji jeden na jednoho zlikvidovat nepřátelského vůdce Archona Nadzibara. Tehdy se stalo, že jeden z vojevůdcových osobních strážců, seržant Commodus Ryland, se stal zajatcem nepřítele. Jeho výslechu se účastnila žena, kteráž to zcela očividně uctívala chaos, a sama se identifikovala jako členka paktu krve věrná Urloku Gaurovi. Právě tento muž dokázal zdaleka nejlépe využít konfliktů mezi jednotlivými magistry a pátery,
bývalými nejvyššími služebníky nad Zibarovými. Podle všeho se nikdy nejednalo o toho právě nejvíce charismatického či snad strategickým myšlením obdařeného muže. Avšak všechny tyto nedokonalosti zcela vyvažoval fakt, že velel jedné z nejefektivnějších chaotických armád. Právě Paktu krve. Díky tomu dokázal získat poměrně značnou moc a velký vliv nad ostatními kulty a jinými bojovými uskupeními v oblasti. Zpočátku nebyl pakt ohodnocen a identifikován jako větší a podstatnější hrozba, ale to se změnilo poté, co se Urlok Gaur stal archonem. Pakt se v tu dobu změnil v páteř všech vojsk uctívačů chaosu v oblasti a imperiální velitelé byli nuceni se značnou nechutí podotýkám akceptovat existenci těchto elitních nepřátelských formací bez větších problémů schopných postavit se regimentům Astra Militarum a vítězit. Podle různých zdrojů se právě v těchto letech pakt také podstatně rozrostl, neboť některé menší kulty či skupiny se nejspíše chtěli svému novému pánu Urloku Gaurovi zavděčit a tak se jejich členové stali součástí jeho vlastní armády. Svou profesionalitu, dovednosti a odhodlání demonstroval pakt v průběhu bitvy o poloostrov Akorite na průmyslovém světě Belshire Binary. Vzhledem k tomu, kolik Prometia dokázali místní rafinerie vyprodukovat, jednalo se o planetu velmi důležitou pro místní imperiální síly. Jeden by tak čekal, že Belshire Binary bude dobře chráněn, ale to by se jeden mýlil. Na povrchu se nacházelo pouze kolem 3000 gardistů, nejspíše neprávě dobře vybavených, a roku 771 M41 na tuto laxnost imperiální velení doplatilo. Na povrch se stoupilo asi 400 bojovníků Paktu krve, jež doprovázeli 4 šestinohé obrněnce typu Stalk Tank a 2 bojová uskupení z jinou z druhu zvaného Loxatl. A tento kontingent následně strávil 3 dny vyčkáváním v jedné z rozpálených pouští Belshire Binary. Po těchto 3 dnech se místní garda konečně vypravila správným směrem a padla do léčky paktu, který na této misi vedl Vesh Etogaur. Co se tohoto muže týče, druhé slovo jeho jména, Etogaur, poukazuje na hodnost či společenské postavení v žebříčku pod plnohodnotným Gaurem, jímž byl tehdy Urlok. Během následujících 22 minut pobili zrádci všechny příslušníky Astra Militarum na bojišti a následně obsadili lokální rafinerie, jež se uctívačům chaosu podařilo držet ještě dalších 15 měsíců. Co se týče vzhledu, Pakt krve se vyznačuje různými specifiky, která jen posilují unikátnost tohoto útvaru. Už jen fakt, že nosí uniformy, je staví nad naprostou většinu jim podobných, byť se tedy jedná o uniformy v ne právě nejlepším stavu. Většinou se jedná o kusy buď ukradené padlým členům gardy, či sety vyrobené právě tak, aby tento typ připomínali. Přes tento základ oblékají členové paktu běžné popruhy se sumkami na munici, pouzdra na zbraně, granáty a podobně. Přičemž občas se může stát, že bojovník disponuje nějakým základním typem zbroje, občas možná i flakovou, i když získat něco takového není úplně jednoduché. Ochranu hlavy tvoří běžná ocelová přilba, jež sice dokáže nositeli zachránit život, avšak nejspíše není tak efektivní jako například přilba nošená jednotkami Kadianu. Jelikož tyto uniformy a kity, jež nosí, nejsou standardizované, nenajdou se dva bojovníci paktu, jež by působili identicky, jak to bývá například v regimentech Astra Militarum. Nemluvě o tom, jak odlučeně a otrhaně většina z příslušníků paktu působí. Jakýmsi základním znakem spojujícím členy tohoto útvaru a jednou věcí, jež je proslavili široko daleko, je maska, kterou členové nosí. Ta je vyrobena ze železa, tedy nic složitého. Na níž můžeme nejčastěji vídat jakousi formu úsměvu. Tedy úsměv, spíše odporný zubatý úšklebek, často označovaný za groteskní a ohavný, doprovázený ostrým nosem a propadlýma očima. Barva je většinou černá, avšak mohou se objevovat i jiné. Například v případě důstojníků
kteří se mohou vyznačovat maskou stříbrnou či rovnou zlatou. Celá zbroj je laděná do tmavě červené barvy, připomínající zaschlou krev. Tedy nejen připomínající, jedním z rituálů, který nováčka uvede mezi běžné členy paktu, totiž je nabarvení uniformy krví sezbíranou z pobytých nepřátel. Nepřekvapivě pak bojovníci zapáchají jako chodící jatka, čemuž opravdu nepomáhají všelikeré různé masti a olejíčky, jimiž mažou svá těla v rámci uctívání boha krve prolévání. O naprosté absenci osobní hygieny se raději rozepisovat ani nebudu. Dalo by se tvrdit, že krom vzhledu je i toto jakýmsi typem zbraně, neboť tak ohavně vyhlížející a stejně zapáchající barbar není něco, proti čemu by se dalo bojovat s klidnou myslí. Samozřejmě pořád lepší než například orkové, ale i tak. Ještě jednou takovou zajímavostí charakteristickou pro bojovníky paktu jsou odhalené ruce a paže, na nichž lze spatřit nespočet rituálních jizev. Ty mohou často přecházet až na obličej a čím více jich je a čím hlubší jsou, tím oddanější je daný zrádce Kornovi a tím potenciálně nebezpečnější je. Pakt krve byl zpočátku relativně jednolité vojsko, neboť pocházel z jedné planety a z jedné kultury. To se však v průběhu následujících staletí a milénií změnilo, neboť jak jsem již zmínil, členy se stávali muži a ženy z jiných světů, odlišně žijících a smýšlejících. Vůdci paktu takovéto spojování podporovali, neboť čím více služebníků Korna prolévá krev, tím lépe. V průběhu času se k paktu dokonce začínali připojovat i různí Xenos, především pak skupiny druhu Loxatl, čtyřnohých obojživelných uctívačů chaosu. Domov si v této organizaci našli také různí mutanti a chaotické kreatury, jejichž dovednosti a přinesené technologie obohatili pakt a vylepšili jeho bojové schopnosti. Co činí pakt krve tak nebezpečným, je jejich organizovanost a především schopnost poslouchat rozkazy velitelů, kteří se na své pozice dostávají často díky svým dovednostem, ne kvůli rodovým liniím nebo penězům ve správných kapsách. Neoperují jako skupinky šílených kultistů, psychopatů připravených rozsekat kohokoliv a cokoliv, jen aby prolili krev a uctili svého boha. Co víc, v mnoha případech fungují nejen jako pěchota prostá, ale mechanizovaná, podporovaná tanky všech možných variant, buď ukradených poraženým regimentům gardy, vyrabovaných ze skladů kovárenských světů, nebo vyrobených specificky pro ně. Jejich komunikační systémy jsou na rozdíl od obyčejných kultů funkční, a často funkční na rozdíl i od regimentů Astra Militarum, proti kterým bojují, a jsou tedy schopni provádět složitější operace, k čemuž pomáhá ono dříve zmiňované funkční a hlavně schopné velení. V čele dané operace běžně stojí takzvaný Etogaur, ekvivalent generála či plukovníka, jemuž se mimo jiné zodpovídají důstojníci zvaní Arnogaur, vrchní Sirdar či Sirdar. S hodností Arnogaura je také spojena jedna zvláštnost zcela unikátní v celém paktu. V drtivé většině případů nesmí jeden bojovník za žádnou cenu zabít jiného, tedy jiného člena paktu. Kornovi by sice něco takového nejspíše vůbec nevadilo, avšak takovéto vnitřní konflikty by pakt pouze oslabily a nejvyšší velitel, Urlok Gaur, si něco takového nenechá líbit. Arnogaur má však svolení likvidovat kohokoliv, kdo by porušil příkazy Urloka, a nejspíše se tedy jedná o bojovníka, jež má na starost disciplínu ve vojsku. Pakt nasazuje do boje různé typy jednotek, od obrněnců typu Limenras a samohybných děl Usurp, po heretické Astartes, těžce ozbrojené elitní pěší brigády smrti a psykry zvané Gore Mages, tedy krvavé mánky. U nichž se teď na moment zastavíme. Pokud jste někdy v průběhu života zaslechli něco málo o bohu války a krveprolití, a hlavně to nikomu neříkejte, neboť inkvizice je rychlejší, než si člověk myslí. Ale tedy především víte, že Korn z duše nenávidí magii a čaroděje, neboť je považuje za zbabilé podvodníky a ubožáky. Tento případ je však výjimka.
Mágové slouží především k hledání cílů, jež má pakt v plánu zlikvidovat. Ne k tomu, aby vystupovali na bitevní pole, kde by ničili služebníky pána lidstva. To už by Korn opravdu neschválil. Krvavý mág hledá cíl pomocí rituálu, zahrnujícího mísu, jehlu z černého železa s vyraženou lebkou na jednom konci a, nepřekvapivě, poměrně značné množství krve. Tu mág nalije do mísy, na hladinu položí železnou jehlu a začne se soustředit. Když se jehla zastaví, ukáže mágovi směr, kterým se cíl nachází. Mák díky tomu dokáže přesně zjistit, kde je cíl lokalizován, a tyto informace následně předá svým pánům. Samozřejmě existuje šance, že oběť mezi tím změní pozici a pak je rituál třeba prodloužit. K tomu je samozřejmě nezbytné přidat více krve, ale kde ji mák vezme? Právě z tohoto důvodu má u sebe jeden velmi, velmi ostrý nůž. Občas se navíc může stát, že pokud takovýto černokněžný jedinec nechá krev, aby mu tekla přes oči, pán masakru a války jej obdaří vizí. Ovšem, jestli bude co k čemu a užitečná, nebo jestli si z něj bůh války prostě utahuje, to záleží na situaci. Zatímco v naprosté většině případů bojují vyznavači Korna jako šílení zabijáci, jacísi berserkové, pakt se zaměřuje spíše na fakt, že tento bůh, podle některých, je také patronem válečníků a vojáků, tedy těch, jež do akce nesou i zbraně na dálku a občas také přemýšlejí. Proto u pěšáků paktu vídáme také las pušky či las karabiny, nebo o něco jednodušší projektilové pušky, samopaly a podobně. V případě, že je však třeba vrhnout se na protivníka zblízka a například obsadit zákop, vyrazí vpřed jedinci odění v kroužkové zbroji, nesoucí větší počty granátů, ostrých háků a palcátů. Jednotky paktu nasazují mix lehčích pěchotních družstev, která doprovázejí podpůrné týmy disponující těžšími zbraněmi, například raketomety, granátomety, kulomety, laskanóny a podobně, což víceméně odpovídá tomu, jak jsou organizovány regimenty Astra Militarum. Někteří strategové tvrdí, že následníci Urloka Gaura tak to organizují zcela záměrně, z části, aby fungovali jako jakýsi zvrácený odraz imperiálních sil a také, aby mohli být podstatně efektivnější než mnoho jiných vyznavačů ničivých mocností chaosu. Ona je totiž, tato organizace, ať si myslí, kdo chce, co chce, relativně efektivní, jinak by se jí nepokoušeli tito odporní zrádci replikovat, že ano. Ve zvyšování bojové efektivity pomáhají také zběhové z řad gardy, kteří bývají používáni k tréninku sil paktu a minimálně dva kovárenské světy, jež se podařilo v průběhu bojů o region sabatiných světů obsadit. Nefetil a Urdeš. Obsazení světa Urdeš zdaleka nejvíce posílilo obrněné jednotky paktu, neboť místní továrny byly schopny produkovat vozidla v relativně velkých počtech. Mezi stroje zde vyráběné patří lehce vyzbrojené STEG-4, AT-70 Reaver, což je v podstatě Lehman Russ, bez mnoha důležitých technologií, jako třeba senzory či stabilizátor hlavního děla, AT-84, který už by se dal považovat za ekvivalent dříve zmíněného tanku, či v malém množství produkovaný supertěžký Baneblade. Mimo jiné se zde vyrábí démonická kráčedla Defiler či šestinohé Stalk Tanks. Všechna tato vozidla jsou v průběhu výroby samozřejmě nabarvena červeně a popsána různými heretickými říkankami, oslavujícími samozřejmě Korna. Pakt krve proslul svou brutalitou a efektivností, za kterými stojí z velké části Urlok Gaur, současný vůdce paktu. Byl to právě on, kdo definitivně prosadil politiku používání mozku spíše než brutálních instinktů. A také on, kdo klade největší důraz na rituální jízvení. Jak jsem již zmínil, nejedná se právě o nejvíce charismatického či inteligentního jedince, ale Nadzibarovi, dřívějšímu vůdci sil chaosu v sabatiných světech, se dokázal zavděčit hlavně vojskem, jímž disponoval. A možná právě proto, že na první pohled nepůsobil extrémně vychytrale,
Nikdo jej neviděl jako přílišnou hrozbu a nezlikvidoval jej dříve, než se stal po Nadzibarově skonu novým vůdcem nepřátel císaře v regionu. Jedním z nejnebezpečnějších posluhovačů Urloka Gaura byl po nějakou dobu muž jménem Sagittar Slaith, jedinec drsný, oddaný a schopný v tom, co dělal. Slaith dostal za úkol obsadit svět Fantín, což se mu nakonec i podařilo, ale v tomto stavu věci nevydržely příliš dlouho. Do situace se totiž vložil Tanitský první a jediný, legendární regiment plukovníka Ibrama Gonta. Taniťané vyslali na Fantín několik menších týmů, jejichž úkolem byla likvidace Sagittara Slaitha, neboť imperiální velení věřilo, že zničení tohoto muže zcela rozvrátí síly chaosu na planetě. V průběhu operace Larisel zemřelo mnoho gardistů, neboť tanické infiltrační týmy se nepříteli podařilo odhalit. Avšak hrdiný seržant Owen McCall nastražil své výbušniny tak efektivně, že se mu podařilo Slaitha vyhodit do povětří. Smrt tohoto schopného velitele následně způsobila, že se podařilo obsadit nejprve město Oranberg a následně celý svět Fantín. Samozřejmě, ne každý člen paktu je zcela oddaný věci a odhodlaný zemřít za Urloka Gaura, to v žádném případě, i když by to tak tedy mohlo vypadat. Mabon Eto Gaur, vysoce postavený důstojník paktu, se rozhodl, že je na čase jaksi změnit pracovní prostředí a tak přeběhl na stranu Anakvanara Seka, jiného chaotického lorda. Jemuž pomáhal vytrénovat elitní jednotku známou jako Synové Seka. V průběhu této, v úvozovkách, práce se spřátelil s jiným zrádcem, původně imperiálním generálem Šturmem, jehož však později zlikvidoval tým plukovníka komisaře Gonta, na kterého si pak vzpomněl Mabon, když přeběhl podruhé v kariéře, tentokrát na stranu Impéria. Kdyby přišli orkové, určitě by přeběhl nakonec i k ním, že ano? Zpět k tématu. Mabon předal plukovníku Gontovi určité užitečné informace, které měly pomoct při jedné z jeho misí, a tak se plukovník rozhodl Mabona chránit, dokud se nepřesvědčí, zdali jsou informace pravdivé. Pravdivost přeběhlíkových slov se nakonec potvrdila nejen úspěchem mise, ale také faktem, že posluhovači ničivých mocností se pokusili o jeho likvidaci v době, kdy byl zajat imperiálními silami. Díky tomu jej Gont po návratu osobně nezlikvidoval, ale předal jej inkvizici. Což je určitě ještě mnohem horší. Takovou zajímavostí ohledně Mabonovy osoby je jeho odhodlání nechat svůj starý život za sebou. Aby jej totiž nikdo nemohl spojovat s paktem, nechal si vyměnit své zjízvené ruce za nové, zcela čisté a bez jizev. Posledním ze členů paktu, o němž se dnes zmíním, je Nautaka, nesmírně starý mariňák, člen původní 12. legie Astartes World Eaters, jenž se účastnil velké křížové výpravy, horovy hereze a prokleté bitvy o Skalatrax, která se postarala o roztříštění legie. Byl to právě Nautaka, kdo disponoval hodností Arnogaura a měl tedy možnost beztrestně zabít kohokoliv, kdož nesprávně následoval Korna a neplnil zadané úkoly. Jeho cílem se v průběhu kruciáty stala likvidace samotné svaté Sabat, s níž se setkal na planetě Urdeš, konkrétně při bitvě o město Gerepan. Nautakovy síly byly rozděleny na dvě části. Jedna se vrhla přímo do bitvy a pokud možno měla zlikvidovat svatou Sabat, kdyby na ní narazili, zatímco on sám měl na starost strážit dělostřeleckou baterii, jejíž zbraně naváděla skupina krvavých mágů, o jejichž hledacích rituálech jsme si pověděli dříve. Svatá Sabat si však brzy uvědomila, že je takto sledována, a tak se společně se svým doprovodem, tvořeným skupinou Astartes z kapituly Iron Snakes, železných hadů, dala okamžitě do pohybu. Podařilo se jí tak víceméně neutralizovat schopnosti nepřátelského dělostřelectva, jehož velitel tedy musel začít odhadovat, kde by asi v danou chvíli mohla být. Nautaka zřejmě velitelovu snahu schvaloval a dokonce mu i slíbil, že jakmile muž padne, odnese jeho lebku samotnému Urloku Gaurovi, což byla nejspíše extrémní podsta.
Nautaka nejspíše považoval svatou sabat za minimální problém a nečekal smrt z rukou jednoho z císařových vlastních démonů. Ale to netušil, co na něj pán lidstva chystá. Když sabat dorazila, podařilo se synu Angronovu zabít několik členů jejího doprovodu, ale svatá sama neměla v plánu nechat tento čin nepotrestaný. Pevně jej chytila a na svých éterických křídlech jej vynesla vysoko, vysoko nad město. Nautaka se nebránil, neboť její světlo jej zcela oslepilo a zmátlo. V jednu chvíli se mu sice podařilo jaksi se probudit a vymanit se z tohoto tranzu, ale v tu chvíli již bylo příliš pozdě. Sabat povolila sevření a nechala jej v rukou gravitace. Není známo, zdali World Eater tento pád přežil, jelikož zatím nemáme dostupné všechny informace, ale možné je všechno. Tak tedy, to je prozatím vše, co se týče paktu, neboť ne všechny informace, jak jsem říkal, se nám zatím podařilo získat. Jak nepochybně víte, rozkazy Lorda Velitele Gillimana plní jen omezené množství mužů a žen a nějakou dobu tedy trvá, než se nám podaří zkompilovat všechna potřebná data. Jakmile se však podaří odhalit, co se dále stalo s těmito ohavnými posluhovači temných božstev chaosu, budu vás okamžitě informovat. Do té doby vám přeji vše dobré a vězte, že císař ochraňuje.